Dobrý den, bratři, sestry, přátelé. Zdravím vás z čelákovické izolace a chtěl bych vám říci něco na povzbuzení. Nebudu na rozdíl od Petra a jeho rodiny tady zpívat, protože si myslím, že by to mohlo mít za následek prudký nárůst obětí koronaviru v Česku, ale přečtu vám něco z Božího slova a pak se vyjádřím způsobem, který je mně blízký, básničkou. Budu číst z 1. Petrovy z 1. kapitoly. Veleben buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, neboť nám ze svého velikého milosrdenství dal vzkříšením Ježíše Krista nově se narodit k živé naději, dědictví nehynoucí, neposkvrněné a nevadnoucí, je připraveno pro vás v nebesích a Boží moc vás skrze víru střeží ke spasení, které bude odhaleno v posledním čase. Z toho se radujte, i když snad máte ještě nakrátko projít zármutkem rozmanitých zkoušek, aby se pravost vaší víry, mnohem drahocenější než pomíjející zlato, jež přece též bývá zkoušeno ohněm, prokázala k vaší chvále, slávě a cti v den, kdy se zjeví Ježíš Kristus. Ač jste ho neviděli, milujete ho. Ač ho ani nyní nevidíte, přec v něho věříte a jásáte nevýslovnou, vznešenou radostí, a tak docházíte cíle víry, spasení duší. Tak nech nás všechny tohle slovo povzbudí. A k tomu ještě dnešní koronavirová básnička. Ani při koronaviru nestrácejme lidi víru. Ta není jen na ozdobu. Pomůže nám v tuhle dobu přežít podivný čas, který trochu tříbí charaktery. Teď se to projeví přeci. Vedem jenom svatý keci, nebo v srdci pokoj máme, co od Pána dostáváme. Tak když přišly časy zkoušky, zůstaň doma, ušij roušky, uč se s dětma dopoledne, i když z toho člověk bledne, volej k Pánu. Posílí tě, nezabiješ svoje dítě, nenadávej na poměry, nesej símě nedůvěry, modli se za zdravotníky, hasiče i politiky. Možná budeme měnit plány, nejsme bohy ani pány. Jednou nemoc pomine, řekneme si, je mine, ta doba nám hodně vzala, ale taky něco dala. Vděčnost, ať tě neopouští. Nejsi tady přece v poušti. Jako Kristův učedník vždy máš za co vzdávat dík. Pros, ať Pán Bůh laskavý tu nákazu zastaví. Amen.